Přeji vám nádherný středeční večer, vítejte u televizních obrazovek. Máme 22. dubna 2012 a před námi je losování prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 14, 41, 13, 33, 5, 30 a dodatkové číslo 8. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 37, 40, 19, 22, 25, 15 a dodatkové číslo 33. Ve hře Šance losujeme toto šestičíslí. 7, 9, 8, 0, 3 a 9. Před námi je závěrečná rekapitulace Sportka první tah. 5, 13, 14, 30, 33, 41 a dodatkové číslo 8. Sportka druhý tah. 15, 19, 22, 25, 37, 40 a dodatkové číslo 33. Hra Šance 798 039. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Šťastnému výherci, který získal více než 5 milionů 200 tisíc korun, blahopřejeme. A závěr patří super jackpotu Sportky. Příští hře budeme hrát nejméně o 81 milion 600 tisíc korun. Nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Na viděnou.